鸡蛋。
Vrip! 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 Vr
tirer. Zavolej si na ně, siky nebo něco, ať ti tam jdou pro balón. Jarome, zaber! Ale hned mu pomoct! Hezký. Nevadí, ale nevadí pěkně. Znáti, aspoň. Znáti. Já jsem začal včera už. Ne, musím se odvést na hokej posun, tak to bude dobrý. No, něco vypotíme tady.
to snížili ní? No. Jsi mi dal kousíček, když jsi mi dal kousíček, víš, aby tě nevadilo. Pojď se na to podívat teda. Pojď se na to podívat, Martina. Jestli je to správně. Já co poznám?
prosím vás, dvakrát jednou. Luky! Balón na čáře! Komediante! Kde jsem to viděl, Bohu? Paď, uvlastníš! Černý ty pasičky a mají ty...
to ukazuješ tam, ty vole, neukážeš, že jsi to se? Ty vole, jsi to řekl, ty vole, jsi to taky povedl.